kolika tady čekáte? Kolem 7:15. Od 7? Od 7? Asi od 7. Co vy, kluci, kam povedou vaše první kroky, až to nakoušíte? Takže dobrý den. No tak jak už se jde samozřejmě, jako větší mainstream do tepla. Takže vaše kroky domů a zítra dovolená a patíme. Ne, on nepůjde dneska spát. Máte na zítra dovolenou, respektive volno ze školy, nebo co to plánujete? Ve 4 stávám vodu na raní, jo. Volno, že jo. 3, 2, 1, 2, 1.